Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dneska já jsem chtěl točit teda původně Yasuaro, všem Yasuaro nečekaně zabarovali, tak jako jsem měl jakože v uvozovkách hezký, že si dáme Zeda, já teda Zeda, pamatuju si, že jsme hrali na posled, což byl pár měsíců zpátky, tak podle mě to bylo úplně jako katastrofa, jinak mimochodem jako na Zeda jsem si Durant Shield nebral, no ani nepamatuju, no a tak ono jak nehráme Zeda, tak ještě abychom si pamatovali, když se bereme Durant Shield, jo, ale to je jako proti tomu týmovi. Já jsem teda původně v tom piku měl úplně husinu na zadnici pomalu z toho, že tady budem proti Vladovi, což teda nevím, jak já za Zeda, jakožto katastrofální Zed bych hrál proti Vladovi, to je jako netuším, co bych tady vytvářel, vyváděl, už takhle si myslím, že by to bylo hard, ale tohle by mohlo být celkem jako, to je jak přežijeme, potom asi počkáme si nejspíš na šestku, no. A pak asi tady se šmudláme. Do té doby jsem tak budu tady čmachrat, doufám, že to nebude tak strašný, jako to bylo s tím, jako s tím Dariusem, to byla taková pasivní lane, že doufám, že takhle pasivní tady ta linka ani být nemůže, ani kdybych jako nejvíc chtěl, protože tohle jako, ne, to už nepůjde, hele, to už nepůjde, tohle je v pohodě, tohle je v cejku, nicméně, ani nevím, jak mi napadl Z, jako já jsem na chvilku měl jako ruku na Irelce, ale pak náš topař si tam jako přepikovával mezi Jaxem a Irelkou, tak jsem mu v tom nechtěl dělat guláš a nechal jsem mu to tam, přece jenom jako já za Irelku za první zároveň neumím a za druhý nemusím úplně tady jako můžu bajzit nějaký jeho piky, když si ho tam chtěl piknout takové, no teda on chtěl původně vladat tuším, než mu piknul vlad. Ale jako jestli to nebude, doufám, že to bude full AP týmu, jako jsme ho hráli my, celkem možná nedávno, tak já si nejsem jistý. Občas nějakýho jako takhle full AP týma dáme, jen tak jakože ze srandy samozřejmě. A není to jakože vůbec podle mě špatný, dá se to. A je to celkem funny potom, no. Dávat na houbičky za milion. No a na kvejčka teda samozřejmě taky. Za kým trošku trpím, no. Durant Shield taky neodvádí úplně nějakou perfektní práci, jak bych doufal a očekával. Nemáme tady vůbec velkou waveu pod tou věžou, že ne? To určitě ne, ale to je úplně... To je úplně v cajku. Jsem popravdě doufal, že máme větší damage, že máme větší damage. Nemáme damáž. Pohodě. Zvykneme si v klidu. Já teda zlatí pomaličku jakoby no tak neběžím, no tak běžím, neběžím, já neběžím, já jsem se nechal uníst, já teďka tady umřu taky, teďka tady umřu taky, protože tady máme velký špatný, já jen tak se tady jakoby od to, jo, já jsem jen tak jako procházel, já jsem se nějak spíš tady trošku zapomněl teďka, nevadí, no, dojdeme v rychlosti back a vytneme zpátky na rolinku, co se dá dělat, ale. Potřebujeme to točit, nebo to jeden. Týmo, počkej tam hlavně na mě, jo. Nestresuj, nepušuj mi tam, všechno v klidu, týmo, všechno v klidu, vůbec se nestresuj. Ježiš, to mám dostal do kešky zase, respektive dostal. A dostali jsme se z toho, pojď. Vypadalo to teda jednu chvíli, no to taky vypadalo v jednu chvíli, a ten phaser, jak tam, no to by ten, možná ten Vlad mohl umřít. tak, dobrá práce. Vlad to trošku překombil teda popravně. To je dobré, takže ten tým zase o milion CSek víc než mi, i když teda jakože já říkám, že já víc než měl zase o tolik nemá, ne, Šmajdov tady, když se na něj tak dívám, tak pohodě, na to jsme byli back, ale dobré, máme tady ještě milion, no milion CSek, jak se ho tak vezme, týmo v klidu, nestresuj se, ano tak, ten blind už neplatí, ten už byl pozdě, nemůže mi to blindovat na půl minuty, ale štěkle mi to tady to. Dost vadí. Kdyby to dávalo damage a nedávalo to blind. Člověk chce v poklidu tady lázitovat a nemůže ani v poklidu lázitovat, když mu ty minioni utíkají. Se tady Franta prostě otočil s tím minionem a odběhnul se najednou zpátky. Olala, rozhazujou mi sandal, normální minioni tady dneska. Bude vypadat teda. Až když mě něco spalo do voka, to zase chlupy, jak líná deska, vůbec nevidím. To jsem hodně velký adept jako na defeat tady dneska předpokládám jako. Je, dobré, já fakt nevidím. Ta píchá jako, to není dobré, teď já nemůžu teďka, to není ani vrče, počkej, to je Alík nám jsem přivítal, pardon, ne, to jsem vůbec jako nekoukal, já jsem fakt zlepé, já nevidím na jedno oko, což je u mě docela líp, protože já na levý skoro nevidím a když nevidím na pravý, tak to je skoro jako nevím úplně slepé, jako, to je úplně, to už je velký problém, musím ještě tady Rengoslav, a teď jsem jako hodně nevnímal, no. Jsem jako periferně jenom viděl, že někdo jde, ale nedíval jsem se vůbec jako kdo to pořádně, jako, to si budem. Jak jsem řekl, jako asi 10krát ve dvou větách, v pohodě, v klidu. To nebyly ani věty, hele, to bylo takový nějaký brblání spojené se slovy jako. Jako, v pohodě, dává si toho draka nebo nedává? Týpek jeden.
A už máme útu, to bychom ho možná, možná mohli zabít. Kdyby tady zůstal. No, draka jim teda necháme, protože to stejně nemůžeme nic udělat. Je to moje v pohodě. Ne vůbec, jak jsem tady položil ten skínal v klidu. Klidu po klidu. A jim týmu asi nešel romovat nikam, ale kdyby náhodou, ale třeba to je nějaký takový satanisko, který tady bude odbíhat, ale mám takový jiný pocit, že asi bude tady, že? Nebo šel do báze, co já vím. Já jako nechci být úplně strejda sejček, ale koupím si jeden toho, koupím si jo, tohle bude ončo, koupím takhle. A jako nerad jsem takovýhle pasivní, ale jako hexák, já si ho tam vezmu. Jen tak jako, že už od toho vlada si to vezmu potom speciálně, až se někde potkáme. Ať mi nedá kompletní káčko. No pak pojedeme klasiku, no, zase nějakou jomu nebo něco. A jak seš na tom týmu? V klidu, a to bude Luden. To je pořádný Týmoslav, to rád vidím. Teda jakože až mi dá na houbičku 500 000, tak to rád neuvidím, ale víte. Jsem šťastný, že někdo konečně hraje nějakýho trošku funny týma. Jako občas mi. Nebo funny, mě přijde asi zajímavější a zábavnější teda on hit týmo. Než jako AP týmo teďka v poslední době. Ale i tak. Ale Turet, to jsme tam mohla lupnout ten Turet hitele, já bych se vůbec nezlobil. Možná když si nepostavil základ do zóny, bychom ho možná zabili, ne? Nad tím tak jako malinko uvažu, ale jsem si úplně jistý. Když ho vylutím, tak mi ten týpek stejně jako vesměs dá hnedka blind, takže mu trnutu a tak stejně dám. Zkusíme. OK, hnedka flashnu, dobré. Tak to jako nemusíme tolik hrotit, no. To nemusíme tolik hrotit, to je v pohodě. Teď si myslím, že tady bude Rengoslav za chvilku. To je divný, že by tady takhle zůstával. Já jsem čekal, že se malinko nepřiblíží, že bych na něj skočil, jako naflashoval, jo, ale... Nevadí. No, tak teďka by nás ten Rengu asi stejně nezabil, ne? Aj, Vídneku, ale... Ale no tak, co to bylo tohleto? Ježišmarja, to byl clownfiskácký play o stuleto, to bylo strašný. Na to bych se propadl do pekla, teďka totálně do pekla jsem si byl taky stej, že jsem to trefil. Tak úplně taky stej. Že jdu jenom na ten auto a tak tam dopředu, že to bude v pohodě. To jsem dal pěkně auto a tak, no. Dobrý auto a tak řekl bych, pravil bych. Ten byl kvalitativní, ten byl bombastický, to jsme to pošéfili jako bohové. Jako totální opice, ale hodil tam jako dobře tu houbu. Nevím, jestli to tak jako že čekal, ale hodili tam dobře zmetek. Ale já si mohl vyflashovat hnedka, no, To byla asi nechba. Nevadí, v klidu, přece nemůžeme zase napadat proti týmovi, ne? No samozřejmě, že můžeme. Já můžu všechno, ale já můžu i takovou double boost udělat. Pořád nemáme takový damage, jako očekávám. No s tím hexákem asi teďka damage pořádně mít nebudem, že? Já už jedu, jak kdybych mě pomalu, já nevím, bylo mu celou postavenou nebo něco. Odvardivač potřebujeme hlavně. Tady to jinak nebude žádná velká zábava. Co na toho týpka vyhultím a budem dát na houbičku za tisíc, že? To bude skvělý. Těším se na to. Ale zase, nemusel by to tady mít úplně ošéfený, ale no, na tom by to stejně vydešli. To je škoda. Už jsem se na ně těšil. Už jsem si brousil ty, no, tesáky asi úplně ne, bych musel je pořád jít Rengoslav. Jak moc to bude kousat, povídejte, ukažte. No tak jako v pohodě, ne, ta houba, co? Čekal jsem to asi malinko horší teda po travě. Co si budem. Přes toho hexáka se to i celkem dá. Dobře, tak to kvéčko docela kouše, no. To kvéčko bolí. A jak nemám potky, tak se mi to moc teda nelíbí, no, co si budeme. Tý pesky hlumen tak, podle mě, jako. Možná vám tam běží i ten týmo. Já tam teda neběžím, protože tady mám svých starostí, dobře, asi... Asi vím, že tady všude budou ty houby, jako, no. Jsem si přesně myslel, jako. To jsem se přesně myslel, že se stane, já nevím, asi mohl jít někudy, no, ale stejně bych tam jenom umřel. Takže je to vesměs. Já si trošku vím, že tady bude houba další. Asi zmiznu. Rengo, v klidu, nestresuj, v klidu, Rengo, slavě, úplně v pořádku. Nikam se nežení, ale já zase nemusím být úplně u všeho, víš, jak znáš mě. No, naště si mě nezná, teda doufám. Odvardivač, prosím pěkně, ještě. Já jsem zvyklý podat ty kontrolky jenom, ale odvardivač tady na Týmoslava, to si vezmu teda milé rád, jako. S tím fajky teda ani nemůžu.
A teďka bude hodně bolet. To bude mít celý lůd, než si koupí podle mě základ do zóny normálně. Jestli to bude zmetek, teda jestli ne, tak si nepostaví ty zóně. Nebo aspoň ne ten základ. A já už ho teďka nezabiju, no. Teďka už ho nedám. To si předtím když myslel, že já ho budu followovat, on tak někde bude v křoví. A když bych se s tou vyšlal po jednu houbu, tak bych byl stejně mrtvý, no. Takže se mi jako úplně se mi nechtělo, nevím, jestli jsem jako neměl jít stejně, ale... Moc se mi to teďka nelíbí, no. Že mě trošku outroumnul, jako polovičně outroumnul týmu, jako za zeda. Je to asi úplně pozitivní, co se jako budeme nalhávat. To by se nemělo stávat, předpokládám. To by se asi nemělo stávat, je to takový zvláštní. Minimálně zvláštní. Já jako nevím. Jako poprvé tam stejně nic neuděláme, to je tam ani nemusím, ne? Ach jaj. Kdybych se na ten bot aspoň nekoukal, tak jsem viděl, že tady je ten šohaj. Aspoň bych viděl, že pust... Ne, týmo, vůbec se na mě to. Jsem myslel, že tam mám ještě to nevadí. Co se dá dělat? To jen tak, odejdeme, ale pohodě, v klidu, nestresuj se kamaráde, v pořádku, ještě s tím harvestem. To se mi ale líbí, to je dobrý týmu, to uznávám. Za full AP týma ho trošku uznávám. Ale to je tak asi všechno, ale zase úplně tolik toho, asi malinko bym to Ringoslav asi zbyzlem. Nevím teda, jak může mít větší formu než on teďka. Když pořád vedl, ale... To je asi vesměs úplně irrelevantní teda popravdě. Chybí mi týmo. Který možná jde rom... no. Držas ho dobře lekla teďka teda popravdě. Jakože podle je fakt hodně, protože se mu úplně jakože... Ale úplně cukla. Tak jo, já tady tak mizlu. Jsem zvědavý, v jaký fázi něco začnou dělat teda. Zatím je to takový nic moc. On neměl ještě na nic, on měl na Luden. Jsem tady čekal, že přijde s nějakým pořádným nákupem na mě a ono nic. OK, víte co já vezmu, ale... Já jako ty rezistový boty fakt nechci, ale... Já je tam dám. Já budu... Ježišimaria, já jsem full magic resist proti týmovi, no to je pěkný. Na to si připijem čisté vody, ale... Já doufám, že je čistá. Co si dá dělat? Kam zase ten Týmo utekl? Pane Týmo, halo, kde pak vás máme? Týmo si řekl, že to tady zabalí, nebo kam šel? Kam nám ten zmetek zase odešel? OK, to mi nemusím ani ničit, ty huby tam vzadu. Dobrá, takže ono to na tom botu jako takhle vyšlo. Tak to není moc fajné, no. Jsem se jako trošku bál, že to takhle bude vypadat, ale... Nevím, no, zkusím aspoň nabouchat tu věž, když už jsem tady. Tohle je asi poprvé. Co, i když bychom hráli poprvé v životě Zeda, tak by bylo divný, kdyby nás jako takhle přijel Týmo, si myslím trošku. Ale takhle jako je to teda jakože ultimátní kente. Halo, ale zase. Zase tolik na něj, ale dobré, ale jako má ho Verča. To je dobré, aspoň jako něco, mám tady 5-1 Týma teďka, no. Co si budem, co tady kluku děláš? Máš tady někoho nebo co? Za mnou přišel sám Treš teďka. Na pokec, jako na mid. Jsi řekl, ale Týmo je na botu pořád, tak já si ho tady vezmu, draka, jak si klidně vezme, protože já skoro vůbec nic neudělám. Já si tady vezmu s dovolením tohle a jdu zpátky do báze, no. Co si budem. Nic jiného mi úplně teďka popravdě nezbývá. No jako 5-1 Týma už určitě nezabiju, 5-1 Týma teda nedám. To si můžu tady sedět a to mi jdu akci teďka, ale doufám, že on už spíš bude chodit někam, já nevím, co s tím budu dělat. Teď asi jsem úplně jistý, jak tohle to otočit. To asi jako chudák na tom topu. I když jako ono jako vypadalo, že kdyby měl Ignite, no kdyby měl Ignite jako zabije v pohodě, ale jako na jeden další auto a tak, možná na jedno kvejčko měl by ho tam. OK, tak pane Týmo, co pak máme? Masku, Luden, Dobrá no, tak teďka jestli neudělám jako velkou ptákovinu jako na tom začátku, což bylo úplně katastrofální teda, tak tu linku nemůže podělat. A zase odešel, protože prostě může. On tady se mnou reálně vůbec nemusí být, on si může chodit úplně někam do pryč. Tam šel zase. Našel na ten bot. Jestli šel na ten bot a dostane tam další okienco, na? Jako, jsem fakt doufalej. Ne, je tady. Je to čistý, je to v klidu, ale. Ale pozitivně, že máme aspoň věžu, ne? Není to pozitivní, protože máme 5 na týma. Ale tak jako je to Týmo, to ještě docela to ne, to se ještě jakoby dá, to je, ježišimaria.
To blbneš. Co blbneš, Dengoslave, jako co to bylo to na to za ultimátku? Ten mi rozhodil taky dobře teďka. Kamaráde, kamaráde. Co ten, co tady chtěl vymýšlet teďka? A co ten Vlad tady dělá u toho Hruša? Co se to tady děje v této týře? Tady si oni si jako nějak pletou linky všichni asi. Ten tým zase zmizel. Jsem myslel, že to na ten auto tak dám, jsem oni nechtěl dávat to Ečko, tak. Tak malý damáž máme. OK. To mi samotný zaskočilo teďka. No tak už jenom díky těm CSK máme nějaký damage, ne? Sice ne tak velký jako ten tým určitě, ale... Kdybych uměl zeda, podle mě tak týma zabiju asi kdykoliv předpokládám, ale jak říkám, my zeda neumíme. Double killovej Alík, což je celkem škoda, ale aspoň že to, aspoň že dobrá práce. A možná i toho Rengu, no tak toho Renguslava ne. Toho Renguslava určitě, ale tu věžu chce teda hodně kamarád, chybí mi Teemo zase. Ten Teemo tam podle mě teďka běží, ale dívej, no jasný, že tam je. Já aspoň zkusím tady revanžovat tu, doufám, že ten Teemo nebude mít ani asist, ani nic jinýho, dobrá, pohoda. Už jsem se malinko bál popravě. Aspoň, že tady nemá houbičky, hele, něco pozitivního. Já si vezmu jenom věžu, no, co já tady mám dělat v této týře, to já doufám. Drgo to stejně neskyne, trž tady. Je divný, že jsem nepřišel znovu ten trž samotný. Vy se s ním pokecali. Už je tady zmetek. Ježiši, ježiši, jak mě bejt, kluku, vůbec na mě nešahej. Pohodě, v klidu, po klidu, nemusíme se stresovat. Jakože... Jakože tam to nebude dobré. Jsem to ani podle mě nemusel ultit, to byl úplně zbytečný. A myslím, že jsem možná tam i vyšlápl tu houbu tomu našemu tý IRLce, nejsem si jistý. Co já dostal lidi, tak to, no on ten Teemo je trošku, on je trošku najetý. On je trošku přijetý ten Teemoslav, on je takovej trošku, on je takovej kaput malinko. Z Leonka, já vezmu jako určitě tohle proti tomu, ale... Bych si možná už mohl zhodit zpátky Verdi, že? Možná to odvrdivač, kolik máme odvrdivač, no tři asi nepotřebujeme. Dva budou možná bohatě stačit. Já jakože běžím, ale tohle jako... No. Pojď sem kluku, ty říkám pojď sem. Jako běží semka i rolka, takže dobré. On je tvoje tam redbuff zrovna, je z toho, mě to už vyhne. To možná i... To úplně, jak jsem byl greedy po tom killu, ne úplně, já budu mít kill. My jsme se hádali o to, kdo si ho vezme. Ježiš, Alík už má double kill, hele. Alík má podle mě reálně tak o 3 kill víc než já, ne? O 2 jenom, ukáž? O 2, ok. Jako nevím, jak moc se mi tohle to chce fightit, teda popravdě. Tak, nemám tu ultu, ještě na energii. Jdu, já si jen tak i odběru. Vůbec to není mid div, že, teďka? To vůbec ne, to jen tak vypadá, ale to jen tak vypadá. Já jsem po dojí době teďka chtěl zavítat na mid. Myslím, že jsem na midu byl naposled tak asi 3 měsíce zpátky. Ne, kecám, to asi ne, to asi měsíc třeba, ale je to docela dobrý nezvyk, no. Co si budem. Na to svádět nebudu, jako prodali jsme proti Teemovi, ježišmarja. Já asi ne, jsem chvilku přemýšlel, jestli na ně neskočíme. Tohle bude blbý, já tady s dovolením jen tak už jako bych tady nebyl, pohoda, no odejdu. V klidu. Jako ten tým, jestli nás budou pušovat, tak to bude hodně nepříjemné, když nám tady šli pod tom za houbičku. A ty houby dávají teda fakt jako petelici, já tam ještě nejsem. Jako Irlka dává hodně, ale dostává strašně delítož, no. Dostává chudák fakt jako hodně. Tohle bude blbý. Neskýli jsme to, tak jak jsme plánovali. Jsem doufal, že vezmu sebou ještě minimálně jedno, možná i dva. Ne, jako minimálně, jenom jedno jsem si tam chtěl ještě čornou čvajzou, tam by se úplně neřekl. To nevyšlo, nevadí. Si dáme asi das bejdu, kašlu už na jomu. Stejně roamovat nebudeme, to jsme dostali přeroamováno od týma reálně. To je smutný. Je to smutný, na to se zna posilníme. Naše firma je taky smutná. A tak co, Teemo taky žádnou nemá, jak je to dobré. Dělá Teemo 5 kg a 5 asistů, to je v pohodě. To je úplně v klidu, ale to se vůbec nic neděje. To je v cajky. Ten Afel by neměl, no jako ten bude kousat sám o sebe, že jo, je to pořád Vlad. A ten Afel je pořád Afel, jako to jsou takový dvě pitomí postavy, které budou mít damage tak či onak, jako. Já nemusím mít ani pořádně CSek, ani pořádně to, když to v té hře nemá reálně nikdo teďka. Ale
Nemusíte umět farmit, no tak tohle jako je asi endešlus, no. Já mám za chvilinku zpátky ultinu. Což by možná mohlo, ne, on se bál, on možná viděl tu Irelku přicházet, nejsem si úplně jistý. Nechci kecat. OK, vlčo má to. Shutdown. Dobré, dobré. To jsem tam nechal trošku uníst, tam jsem neměl skákat ani do toho, jsem tam mohl jít jenom VQ, ale nechodit tam do toho už. Není tam ten Engoslav, omylem vykoukl. to je jako já týpek reálně, a ten Teemo tady někde bude, ne? Ale 13 je vleši k tomu. A to bude taky teďka, ale to není zase tolik, no tady za náma je Teemo. Jako nevím, tady za náma je ten Šotek, no, že tam jsem někam hodil houbu, já nemám odvar divačtěke. To je v pitli, nám tady dozad chodí prostě Teemo. To mě připomíná, když já jsem hrál toho full AP Teema. Nevím, jestli to bylo minulý video nebo předposlední video, jakože myslím, když jsem hrál to jakoby Teema, jo. Tak když jsme hráli full AP, si pamatuju, že jsem v jungli šikanoval Nidalku nebo něco, taky jsem ho hrál na midu, full AP jen tak jakože for fun. A strašně jsme jim dávali šikanu. A bylo to něco podobného, jako nám teďka dává ten, jako nám tady dává animácký Teemo, no. Bylo to docela podobný, taky jsem si dělal, co jsem chtěl, já jako běžím, ale... Jaj. Já jako došáhu na něj, ale... Kdyby těch blindů nebylo tolik, no dobré, no tak dejme tomu ještě, dejme tomu, hele. Sice to nevypadalo úplně jako čistě, ale v klidu. Nemusíme stresovat, ale jako by se nic nedělo. Teemo dává solidní pecky, no. To jim vůbec nedává debit. To jen tak vypadá. Já teďka nemůžu jít pomoct, no. Nevypadá to úplně dobře, tak je jim, co si budeme, ale... Zase zároveň, když půjdeme potom další, tak horší už být asi nemůže, takže to vlastně v cajku. Já už letím jako bláze, nemám teda dvojitý vajíčko. OK. Tohle bylo celkem dobré. Jsem doufal, že bych mu dal možná dobré, měl by tam být něco. Superino. A tím myslím, že mě teda fel nezabil, teda trošku jsem si počítal. Že mi zabije. Takže najednou máme i docela dost goldu tady do kapsy, OK. Ty s tím ještě něco udělat a nemusel by to jít úplně zase tak špatný. Možná. Nechám se překvapit. Třeba udělám něco dobře za toho zde, ale no tak dobře, tak to by byla hodně velká halus, ale v pohodě. V klidu a v pohodě, tohle není moc v pohodě, no potom, ale my tam, ale Rengoslav. Rengo uldí dokonce, ale ty šotky, kolik ty máš, se dobědaš, já odcházím, já se na odchodu, já tady vlastně bych se mám, pada. Já si myslím, že má tak 3 kily, já jsem si vůbec nevšim, že tolik kily, jako týpek. Trošku přehnal, ne, ten Rengo, jako, on vlastně kilo teda jako Verča, jo, ale já nechci úplně, tak jako bych nechtěl potkat Verču v jungli 1v1, tak nechci potkat ani toho Rengoslava 1v1 a je úplně jedno, kde to, no. S kým se potkáme? Trošku se bojím, kde je ten Teemo zase. Šotkoslav jeden, není na bodu. Věřím tomu, že to tam jako vy to a běžím tam za váma, jo, nekecám, běžím na to, protože tam chudák Harry dostane. OK, super, no. Tak Verča je ještě navíc jak než byla před chvilkou. OK. Dobrá, to rád slyším, tak to jdeme otočit, ne? Co? Já už se taky začínám trošku schopovat, jenom jako zlehka, jen tak zkoušíme, co si můžeme a nemůžeme dovolit. Spíš co si nemůžeme dovolit, teda popravdě. Kde je ten Teemo zase? Nakonec zdávat nemusíme, to je úplně jedno, on prostě někde vyleze, ale víte jak. No tady někde varda. Doufám, že tady ale není, a myslím, že tam bude ten Teemo, když ten trash se tak otočil, co? Byl takový divný nějaký. Bych si tam, jasný, že tam zase houbičko, já se tady tak jakože podívám, no. To nemusíme ani, superino, dobrá práce, to nemusíme ani ultit, jsem chtěl říct, že by to bylo zbytečný. A myslím, že animáci teďka nebudu čekat, že tu ultit budu mít ještě, předpokládám. OK, Hrdelka to tam docela pošefila a myslím si, že možná by zabili toho Rengoslava, kdyby ho odultil. Věřím tomu, že on s tou Hrdelkou má 8 kilů a myslím si, že dokáže docela divy. A to vlada teda nedávno. Jsem hodně podílal, nevadí. Že máme tady trošku dilematika. Jen tak zle honka. Já chlapci odcházím asi tady otaď. Tohle nevidím. To jsme úplně nepošefili. Počkej kamaráde, no moment, toč ventonate, já tam nejsem a já myslím, že bude to. Nebo tam možná zabije všechny.
Oculus. Toho asi jako nedáme úplně. Ježiši! Týmone, já to dám, týmone, já to dám! Já ti uteď! Afelio, si ty jsi to celý pokazil, Afelio, ty jsi to celý zkazil teďka. Afelio mi to musí pokazit prostě. Úplně toto. Úplně mě potrolil. Týpek Afelio, jsi úplně natěžený, jo! Jo, Zed! Tak nevím, jak mám 6-3, jak slepej houzným zemkům zase přišel. No, zase, to se moc často doufám nestává, když mám killy, jako nechci říct, že tady jako totální opice, když mám killy, tak je to totální halus, jako jo, ale jako tady tak je, úplně bych jako dneska hodně jedem jako tak. Když jsem se probudil a říct jsem si, a dneska bude den jako, no, a už to jede. Co si dáme? Blacka nechcem, ale já jako z této kusy už nepůjde dneska. Zákaz slova jako, to já ne. Prostě jako nebude. Prostě jako nebude. Oh man. Když se vám občas stává, že se prostě probudíte. A máte tendenci, nebo ne jako probudíte, ale že se zbudíte a máte takovou tendenci celý den říkat nějaký divný slovo. Prostě já nevím, mně občas přijde, že nějakým videu třeba jednou z 50 začnu říkat z nějakého důvodu jedno slovo. Nebo si ho začnu spíš všímat, jako v nějakých větách de facto, než byl nenahraditelný, ale sedí tam. A je to potom strašně divný. No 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 no. Když jsme to už začínali otáčet malinko, nebo docela dostat, předpokládám, ne malinko. A to ještě zvládnu, ne? Možná 20 sekund, co? To ještě asi ne to. Prostě ještě ne, no před když ta vejva tam jako... Ho, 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 ho. To? To ještě bylo v pohodě, to je v klidu. Na klidu. Ne, jen to tam jako podefujte, on ten vat nepůjde zase tak úplně být, ne? Co? Ale 5 sekund a jsem tam týme, to dáme, já věřím tomu, že jo. To fakt pošéfíme, máme 1-11 ve verži, tady taky není jako úplně taky ve těch rukách. Ok, já teda chvilku nemám ultu, což je takový jako by nemilý. Nemilý, ale není tam moc co udělat, no. To je jedno. Hele, ukázali jsme si opět a zase jak nehrát nějakýho čempa. Jsem rád, že dneska to mohlo být ze místo Yasua, ne, dej sem, protože Yasua se mě fakt chuť. A na Zeda se chuť úplně neměl, no. A necítil jsem se potom úplně komfortně na tom vidu. A to je v pohodě, to se prostě občas je taková tak asi. Je pravda, že jsem asi nepamatuju si, kdyby mě outroumoval za takovouhle postavu, jako je Zed, někdo jako je Teemo, ale... A jinak dobrý, ale všechno jedou poprvý, aspoň tak, abyste to ukázali, podíváme se na damage a tak, i když nevím, jestli ten damage chci vidět, já ho popravdě ani moc jako vidět nechci. Já jako, co, podíváme se, ale až se nám odbukne klient, což je v rámci možností asi teďka, už já nevím komu. Já mám třeba takhle to jedno, hry ho známe víc, tak to. A jako damage tam nějaký byl, no nebyl teda úplně moc svatý zlatý, ale něco tam byl. Hledáme, pánové, nevadí, příště to bude lepší, mějte se zatím moc pěkně, vidíme se zítra na streamu mezi 7 a 8 tady na YouTube a Zeda asi na chvilku odložíme do košičku na někdy příště. To je všechno, mějte se a zatím, čau čau.